Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vám sdělil stanovisko předsedu Občanské demokratické strany TOP 09 a strany Věci veřejné, které vyplynulo z jejich dnešního jednání ve formátu K3. Předsedové těchto tří stran navrhnou svým stranám vypovězení koaliční smlouvy mezi Občanskou demokratickou stranou, stranou TOP 09 a stranou Věci veřejné k pátku 27.4.2012. Dále předsedové navrhnou svým stranám, aby to, co bylo koaličně dohodnuto na vládě a schváleno vládou do 11.4., nadále všechny tři strany podpořily ve všech hlasováních v poslanecké sněmovně, protože se jedná o návrhy, které byly koaličně dohodnuty, jsou výsledkem kompromisu těchto tří politických stran a tyto věci by měly být prosazeny. Jsou tam obsaženy programové prvky všech tří koaličních stran. V úterý 24. dubna se formálně sejde K9, aby v souladu s koaliční smlouvou oficiálně ukončila koaliční spolupráci Občanské demokratické strany, strany TOP 09 a strany Věci veřejné. Dámy a pánové, děkujeme za pozornost a přejeme hezký den. Naschledanou.